Já ho chci pozvat na rande. Plus byl gamer! Chat, vyšlo ale ještě nový show us video. Na to se musíme podívat. Musíme se na to video podívat. Takže mý fellow honiči, musíme se podívat na video, který se jmenuje 1v5 rande podle fotek z dě... Co? Všova zvařili, očividně. Všova zvařili. Tam by měli jít herdin. OK, chat. No já vím, kam byste měli jít vy, než se podíváme na tohle video. Na můj Instagram. Je tomu tak. Za 220 tisíc followerů ukážu svoji 100% reálnou přítelkyni. Chat. Jaká je šance, že tohle video bude lehce nevhodný, když vyloženě randěj podle fotek z dětství? Hele, ukáž mi občanku, kde ti bylo 14, já se na to prostě podívám a... To je doslova pedobait epizoda. Ty vole, jakoby. Ty jsi popsala vzhledově svoji sestru a můžeš k tomu ideálně dát i rating 1 až 10 a popsat jí, jaká je jako vlastnostně. Krásně se vyspinkej, cukrousku. Děkuji ti, pane, za 190 korun, vyspím se nádherně. Chce každej, takže 10. Dobře, a když není namalovaná? No, tak to moc ani nezná. Já, oni jsou zatím plátnem rovnou, aha. Čet, jo, můj bože, kdybych tam byl já, představ si, že bych tady takhle vepředu měl tu fotku, kde jsem měl ještě vlasy, někde na nějaký první lance, 2.15, a potom by se strhnul ten závěs a byl bych tam i já, tak jak vypadám teď, a frajka by na to řekla. Je to ještě horší, než jsem čekala. Matěj si dnes přišel vybrat jednu z 5 žen na základě jejich fotky před glow-upem. OK, já vím, že lidi, co sledují občas moje reakce, tak jim je víc než 15. Já vysvětlím, co je glow-up. Glow-up označuje fázi života během dospívání, kdy vy skokově zkrásníte. Může to být tím, že vám zmizí akné, protože vám holka sedla na obličej, hajzet. Může to být nějakým účesem, může to být prostě hormonama, pubertou, growth spurtem, může to být tím, že se oblíknete, tohle to všechno. Každopádně to označuje, tady je ten balíček, glow up. Co tady ještě dáš? Blind dating, 5 slečen podle jejich fotek z nějakých od dětství. Jsem ready a připravený. Nevím, jestli se mám těšit. Uvidíme. Cože je? Kolik je? Kdy jsi měl poslední vztah? Je mi 22 let, takřka 23. Poslední vztah jsem měl, jo, já nevím, kdy skončil, on to byl ještě delší, ale řekněme, že trval cca 4 roky a skončil minulý rok. Skončil asi převážně... 4 roky, to je hodně dobrý, to je hodně dobrý v takém věku, to závidím, to je skvělý. Mí nedozrálosti. Musíš ho upravit? I am. What? Typeček má dobrou kérku. Dobrou kérku, dobrou čelist, 4 roky v stavu a ještě i sám řekne, že skončil kvůli němu, kvůli prostě jeho nedozralosti, a.k.a. symbolizuje sebereflexy. What the fuck? Já ho chci pozvat na rande. Plus byl gamer! Ne, chtěl jsem být pirát. Nemyslel jsem si, že jsem hrozně drsný, jsem nějaký totální špion. Proč jsi se natrubu glovatem? Ve těch očích? Mých očích, ano. Si pamatuju do dneška, když mi holka v 8. třídě řekla, že by na mě v životě nešáhla. Každopádně. Pak jsem se ostříhal po pár letech, na mě šáhla, tak já to řeknu. Glow up!
Já se bojím cokoliv říct. Já reálně, i když vím, že za tímhle s tím jsou dospělý holky, já se prostě bojím říct, kterou bych si vybral já, protože to vybíráš podle dětských fotek, chápeš? Já prostě ani reálně nechci být součástí této konverzace. Protože za 20 let na Twitteru 2 jedna z těch holek řekne, že se na to díval jeden streamer a řekl něco nevhodného a půjde do vězení. Herdin. Tak já vaši zdravím. Ahoj. Tak to bude asi fotka z nějaký třídní fotky. Přesně tak. Jako mi se představit, tohle jsem vypadal podobně na fotkách třídní. To není možný. Tohle vypadá jak nějaká fotka, kterou jsem postoval na Snapchat, když mi bylo tak 10. No, je mi tam tak 17, no. A kolik je teď? Teď je mi 19. To bylo hodně velký glow up teda. A to je prostě taková momentka, jako jo? Chce tak. Prostě já mu takhle míče. Dobře. Jdeme na fotku číslo 4. Jaký asi selfie? No, je to selfiečko, to jsme se tenkrát strašně jako natkli pro focení za Kauflandem. Nikdo tam nemá selfie z Goth Airy, My Chemical Romance. Nuda! A poslední fotka, to je normálně focená fotka asi s někým buď známým. 17 se rovná raný dětství. Ale pro současnou generaci, jo, chcem, že se všechno posouvá. Děti v 35, první barák možná být ve 30, vzhledem k těm cenám. No a už vlastně oni se jí bojí vztahu, tak mají situationship a reálný vztah začne třeba první až v 26. Do té doby je to body count a situationship. Chat! Jakoby prostě, vy si myslíte, tyhle, ale mně se směje i Lukáš do ksicht, on přijede a čau, už máš dítě a barák, protože já už jsem to měl. A to jsem byl o 4 roky mladší než ty. Luky, ale to bylo po válce, to byly jiný poměry, chápeš? S někým z rodiny asi předpovědám. Jo, to je focená fotka s mamkou. Jo. Fotky číslo 3. Mě by teda zajímalo, jaký to má teda backstory vlastně, tady ta dovolenková fotka. To těsně před odletem zpátky do Česka. V nějakém tom rezortu a byla jsem nadšená, že už letím domů, protože nesnáším dovolení s rodičema už od malička. A proč? To vypadá jak Jeff the Killer. Že vypadá jak Jeff the Killer. Fotka číslo 4, proč vlastně teda byla nějaká taková Kaufland era? Myslím, že prostě vznikaly takový ty první instagramové fotečky, jak tam přesně byly s takovým tím, nevím jak to popsat, takový ty železní vrata a přišlo to všem strašně jako cool. A tak jsme se tam jako u toho fotili, nevím prostě. Číslo 2, co to má být jako za fotku, nebo jak prostě proč to vlastně tak jako dopadlo, ta fotka? No, bylo to vlastně, když jsem čerstvě přišla do Prahy, bylo to chvíli předtím, měli jsme turnaj s házenou. Co to má být za fotku? Dobrá, fotka číslo teda 5. To byla taková moje první dovolená s mojí mamkou, když od nás odešel teďka, takže to bylo takový... Kdybych nevěděl, že to jsou holky, ta uprostřed má mrkváče a pantofle, to bude fotr s braníkem. Jako hezký, že jsme si jeli užít sami dvě, bylo to teda padný období, vypadá to jako slušně, ale no tak, bylo to takový, jako ta dovolená vlastně byla strašně hezká, že jsme si jako po dlouhý době užili sami dvě. Číslo 1, jestli můžeš popsat teda nějak třeba přibližně tu dobu, kdy jsi... Já vždycky lidem říkám, že dostou se vůbec nežení u každýho, je to jinak a uspěchaně to nevíde, nikdo se nemá stydět za to být single. Já posledních 7 měsíců jsem říkal true, naprostá pravda, you go girl, chat, je to naprosto v klidu. Ale teď, vzhledem k tomu, že jsem čerstvě ve vztahu, tak musím násilně všem říct, že jste všichni lůzeři a jenom koupujete s tím, že umřete sami. Celou dobu jsem lhal samozřejmě. Jo, je to 4. třída, pamatuju si, že zrovna v tuhle dobu tak čekám na tebe v lobby volku, Vojtas. Máš to si jako reálně myslíš, že teď jako pustím volku a budu hrát s tebou. Co se nikomu nelíbila. A pak jsem z toho hrozně smutná. Pamatuju. Vždycky jsem čekala, že mi nějaký kluk pošle nějakou valentínku do schránky a pak 15 minut. Co 15 minut jsem chodila prostě do... Ne. Ne, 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 ne. Ne, prosím, ne. Myslel jsem teda, že to vezmou s kratkou tamtudy, jo, ty bráně. Ale oni, jak se tam vynořili, ty kámošky. Tak oni šli dál s Jerenkem, je teda aspoň jedna, vlastně v oběž.
ten jeden kluk, co šel dát tu Valentínku do schránky. Jak se tady ležel jak v zákopu prostě v první světový válce. Já jsem si myslel, že jsem mrtvej, že mě tady najdou. A asi tak 5 minut jsem tady ležel, dokud jsem Pavel zjistil, prostě že Metal Gear Solid je vzduch teda čistý. Jsem trošičku vykoukl, jako nikde nic. Ona totiž tady na její kámoška tam procházela jednou z těchto zahrád k sobě dom. To jsem tenkrát ještě nevěděl, jo. A jdu tak nej se tam vracet, že jsem radši zacouval dál. Prostě za to druhou Netflixovská Na západní frontě klid, kdyby to byl dobrý film. No, tak bohužel tato slečná se prej svýho hrdina nedočkala. Do schránky a nikdy nic, takže to je takový spíš smutný, ale je to pravda, no. Tak já si nechci někoho dotknout, samozřejmě, omlouvám se teda, a musím teda bohužel někoho vyřadit a prostě číslo 5. Jeez. Ahoj, Matěj, čau, těší mě. Jo, mě taky. Je to taste of, jako že nevidíš nikoho, podíváš se na ty fotky, ale je to asi o nějakým jako vlastně jako vibe a myslím si jako, že spíš mi sedí jako, že ostatní holky to měly nějak jako nějak crazy popsaný a tohle bylo taky jako, nechci říct jako špatně, generický prostě jo, fotka s maminkou na tom, to jsme si užili, ale musí jako to prostě nějak obkecat. Jo? Co říkáš na ty blubat? Ježišmarja. Z kolika na kolik? Tak ze 4 na 7, 7.5. What? Co tě ten frajer se s tím... Ten frajer vyloženě se probudil a zvolil si násilí. Přijom taková pěkná paní. Jako glow up se... Teda slečná, paní je, jako víš, to už by mohla uražit, není tak stará jaká. Většinou bere jako taková fyzická věc, ale v čem si myslíte, že spočíval ten váš glow up? Na té fotce byla lepší. Kamo, na té fotce bylo Chat? Chat, what the okay, boys. Co je to, co vlastně na vás asi jako nejvíc teď momentálně září oproti těm fotkám, když to řeknu jako metaforicky. Začneme číslo 2. Myslím, že nejvíc se změnila, protože jsem přišla do Prahy. Jsou tady, když to řeknu, fashion lidi. Že já se omlouvám, to přerušu. Já se strašně chechtám tomu, jak v roce 2020 se všichni metlovi tlemili, že má obrovský džíny jak z roku 2000, jak Eminem. Všichni se mu tlemili. Ha, jak vypadá tvůj manažer. A hádej co, ten metla nosil tak dlouho, že oni se prostě cyklicky vrátili a dneska, když chceš být trendy, na, tak je musíš mít. On vyloženě chodí furt v tom samém, on jenom počká, než se to vrátí zpátky a metla teď vypadá jako z roku 2000, jenže ono je to zpátky. On je prostě trendsetter. Mně se to hrozně líbilo a chtěla jsem se hrozně oblíkat, jak většina těch holek, který jsem viděla, tak jsem se začala oblíkat, no a pak už to šlo vlastně nějak samo. Že jsem se začala jako i líčit, upravovat, starat se o sebe, že už jsem nebyla takový kluk. Okay. Fotka číslo 1? Tak já jako glow up neberu třeba jenom fyzickou stránku, ale i jako osobnostní hodně. Za dobu, co jsem v Praze, tak mi přijde, že i jako člověk jsem hodně jako vyrostla. Ty píčo, to říká vždycky holky v Praze. Tak i prostě jako vnitřně jako... Čeho ti myslíš, že už je tak, soběstačná silná žena, GG's? Ve druhém díle přišla Anička, kterou si možná pamatujete z rande bez očí se Štěpánem. Prý to nedopadlo, a tak jsme jí dali na výběr hned z 5 krasavců. Co jsem měl za a triko? To bylo tool triko? Prý to nedopadlo, a tak jsme jí dali na výběr Banger, Eagle Valley. Hned z 5 krasavců. Kdo se probojoval až do finále a jakou měla Anička vylučovací metodu, byla nakonec spokojená se svým výběrem. Užijte si zbytek videa a druhý díl už teď na Hero Hero. Děkujeme velmi těm, kdo nás tam podporují. Ta ledovka je kurva skvělá. Je prostě skvělý. Poruje. Tak za můj... Já bych fakt, ty vole, kdybych tam šel já a na ledovka bude můj obličej, pak budou srdíčka a vedle bude prostě 5 10-letej holek, ty vole. To je něco, co prostě reálně bych rovnou otisknul, ty vole, do Forbesu. Pane Fischer, vypadá to, že jste si došel pro business class letenky na Epsteinův ostrov. Změnu, jak zevnitřku, tak vnitřku, může vlastně spojení tříd, respektive spíš jako šikona, která potom vznikla ze strany třídy. Jak průměrný vorty mrnálet. Asi přesně jak jako bylo popsaný, no. Přesně takovýhle jako, že jsem uviděla na ostatních lidech a tak se to nějak spojilo. No, ale to bylo v době, kdy byla unhinged, no. Teď jsem taková, jaká jsem. Dobře. A číslo 3?
Pro mě je teďko hrozně těžký mluvit jako poslední, jelikož... Čo, já jsem rád, že ačkoliv jsou donaty na 19 korunách, tak na rozdíl od Hajzeta, vy během tady z toho videa držíte hubu. Hajzet by se na tohle video díval asi minimálně 45 minut. Se budu opakovat, každopádně určitě vnitřní glow-up způsobil hodně i tam vnější. Další faktory určitě dospívání a tvarování rysů. True. Takže asi trošičku to za to může nějaký... Chat sebevědomí vede k tomu, že máte pak i fyzický glow-up. To je doslova pravda. Oblíkání a tak, no. To je fakt těžký, jo, to fakt těžký. Člověku, který jsem pak kouká, říká si, že to je jednoduchý, tak to jednoduchý fakt není. Já si omlouvám. Číslo 4. Ahoj. Ahoj. Matěj, těší mě. Vyloženě, já dokážu teď doslova dokážu předpovědět komentáře na TikToku a na Instači. Udělal dobře, že ji vyřadil, protože má skinny jeans a ještě k tomu má díry na kolenu a to už je tak moc. Já myslím, že se tak moc nenosí, chápeš mě? Důvod je asi dost jednoduchý, každopádně je trošku jako složitý. Jde o to, že vlastně jdeš po nějakém jako vibeu, než po nějakém... Kamo, já jsem byl na Sibiřanově Instagramu, protože měl pro link na svůj merch. On dal video na Instagram, jak dělá promo na svůj merch a jde vedle něj jeho holka a není vidět obličej, celou dobu je vidět jenom ze zadu. A jeden z vrchních komentářů u toho proma na ten merch je: ty píčoš Sibiřan na to, že furt píčuješ na šlajsky, tak tvoje stará jako nic moc, kámo, skinny jeans, děláš si prdel. A já si fakt říkám, ty vole, mně se strašně líbí, ty vole, že tady je jako prostě, já nevím, bytová krize, ale vlastně jako ono se to nevyřeší, protože mladý, místo toho, aby makali, tak mají jejich reálně jako prostě fakt jako centrum vesmíru, pokud je pod 20, je, jestli ty vole máš skinny jeans nebo ne. Jo, če, to za mých mladých let. Pojďme se podívat zpátky do roku 2010. Jako hodnocení třeba. Jsem čekala, že máš lepší styl na... Jo, tohle je přesně ten komentář. Jsem čekala, že máš lepší styl na holky. Typka docela basic, skinny jeans a účes nuda. A ty Air Force s vytáhnýma ponožkama, WTF. Máš na výběr milion lepších modelek, ale vybere si nejvíc basic šlajsku. Až si obsala holka. Ty vole. Frajerka prostě ne. To není možný. Sibík měl být se mnou. Co je tohle? No má si holka nervíčky jak svině. Fotky nebo takhle. Chápu, že to nebylo třeba těžký, každopádně... Máš to hrozně těžký. Je to extrémně těžký, já bych hrozně přál někomu si to vyzkoušet, protože ono jako reálně potom vybírat je hrozně těžký, protože taky... Já jsem to dneska v Praze měl super tvrdý. Hail to the king, baby. Když jsem viděl to Aston Martin, kámo, to auto, co bylo v té poslední Bondovce, ty píčo, oni ho tam měli ještě, že se točí a střílí z kulometů a dělá bordel. Oh, ty píčo. Kámo, jako nejsem autista, ale ty vole, to je kára. Trval tak dlouho, každopádně glow-up se podle mě poved. A myslím si, že z nějaký, teď nechci být jako ošklivej. Buď ošklivej, já byla taky ošklivá. Já taky. Chat, ale tohle to je, jakoby tohle reálně je dobrá pointa toho videa. Nesmutněte, já jsem byl taky ošklivej. Jakoby. Dobrá zpráva je, že 90% z vás se z toho dostane. Na nějakou osmičku určitě. Otázka bude znít teda, co si myslíte, že přinášíte do vztahu a proč by si vlastně vás, nebo já potažmo, měl vybrat do vztahu. Začneme od fotky číslo 3. Určitě si myslím, že jsem člověk, kterýmu se můžeš se vším svěřit, ať je to cokoliv, i kdyby mi to mělo ublížit, tak to dokážu nějakým způsobem zpracovat a pomoct ti. To Jeff the Killer fotka prostě to tomu fakt nepomáhá. Umím dobře vařit a když mě nasereš, tak uklízím. Jsem od žádného slyšel tohle stav. Co ti jebe? Na tuhle holku znám perfektní strat. Miláčku, mohla bys uvařit? Přijde jídlo. Teda dneska to stojí fakt za hovno. Ona se nasere a jde ještě uklidit. Kamo, ty vole, say no more fam. Číslo 2? Ne, ve vztahu jsem hodně jako taková benevolentní, nechávám hodně volnosti, protože na oplátku jich chci taky. Taky umím vařit, vařím furt, ráda jako dělám všechno jako společně, když už bychom byli spolu, takže to je asi všechno, no. Okay. A číslo 1? Co přináším do vztahu?
tak si myslím, že určitě smí. Energie. Ahoj Vojto, máš v plánu dát někdy zase Dishonored 2? Možná. Nálada. A jako já se nechci opakovat, jo, ale já taky dobře vařím. Ty vole, tak to bych nechtěla ani jednou, pak na ně nemůžeš machrovat, že máš volt kódy. Ty bylo dobře, co ty přinášíš do starobatí? Já přináším nějakou oporu, nějakou odpovědnost za toho druhého člověka, že se snažím pro toho druhého tady vždycky bejt. Snažím se být dost empatický a snažit najít jako pochopení v každé situaci, ať už se jedná o cokoliv. A myslím si, že když potom toho člověka fakt mám rád, tak se vždycky snažím jako pro toho druhého člověka být jako tady všim a jako být ten, na koho se člověk může spolehnout. Ne, jak dobře nevařím, holky, takže sorry. Co podle vás umíte nejlíp vařit? To začneme od jedničky? Jako všechno samozřejmě, ale podle mě dělám úplně luxusní noky se špenátkem, jako to je bomba. Ty pičo. Co to může být proti? Tak to řekla. Jako takhle, já bych v tomhle tom videu, já bych měl pořádně poslouchat, protože já mám určitou deformaci. Tím, jak se živím, jak mluvím, já mám větší jako soustředí na hlas. V tom smyslu, že třeba máš holku, která je opravdu pěkná, ale mluví tak, že je kurva, že má prostě třeštivej hlas a je z toho bolí hlava. Kámo, já to prostě z toho reálně zmůžu posrat. Hail to the king, baby. To mě fakt absolutně jebe. To je pro mě turn off jako prase. Takže mám deformaci poslechu. Fyzickou i mentální. Dvojka? Ode mě si všichni chválí a furt to ode mě chtějí vařit je kary, jako žlutý maso a je to kuře na kary. Kuře z broskví. Většinou je to s rýží, no. Mm-hmm. OK. A číslo 3? Tady potřebuje ženu, co mluví jak Vanessa. To lidi píšou, ale vyloženě pak jednou byla na minutu s náma na Discordu, když tam byl Brunsla, promluvila na něj a všichni v chatu. O můj bože. Bro, má někdo Instagram. Bro, má někdo Instagram. Bro, ať nám mluví, jak mi drtí koule. Bro. Stejky, panenky a všechny omáčky k tomu. A nebo umím výborný carbonara. OK. Slečny, nebudu to vybírat na základě toho, co jste řekli, že umíte vařit nejlíp, nebo co je to vlastně nejlepší dobrý, umíte uvařit, protože si myslím, že pokud to člověk dělá jako s tím, že chce, aby mu to chutnalo, tak to je vždycky dobrý. Ale musím vybrat číslo 2. GG. I díky naší hře můžeme tvořit Show Us. Děkujeme všem, kdo si hru koupil, i těm, kdo si ji koupí. Děkujeme, že hru sdílíte a že vás baví. Užijte si zbytek videa. Už je zase skladem. Čau. Ahoj. Matěj, těší mě. Hele, důvod jednoduchý. Je to, když se čistě bavíme jako ze vztahové perspektivy, tak je to asi kvůli nějaké jako určitý volnosti, že ty vlastně říkáš, že chceš jako hodně volnosti. Ten frajer je vykecáváš, on prostě fakt ví, jak se reálně. Souhlasím s tím, co říkáš. Čet, jak je možný, že týpeček, který je úplně poprvý na random videu před kamerama, má 1000x lepší improvizační game, než Check Cloud, když je u Mikýře a má bej vtipnej aspoň 20 sekund. A ne se smolí jedinou skurvenou větu po tom, co se tím živí 9 let. To je a reálně. Jsou věci, které mi nelezou do hlavy. Říkáš, na druhou stranu si myslím, že ve vztahu to není jako o tom, jestli někomu dávám nebo nedávám volnost. Mělo by to být dost přirozený. Samozřejmě každý člověk to má nastavený jinak, ty to můžeš mít jinak, než to mám já. Ale musela by tam být holka z O2, v tu chvíli by to byl game changer. Já si myslím, že třeba právě tohle to zmiňovat není úplně něco, co si já třeba ve svém vztahu představuji, abych někomu říkal, nabízím ti volnost, ty mi nabídni zpátky. No. To je vám kvůli tomu. Jo? Hele, na to, že jsou to 2 roky. No jako... Plus, minus. No já jsem takhle vypadala třeba ještě jako tak roka plus zpátky, no. Co? Nevěřím. Já tomu nerozumím, jako lidskýmu tělu občas. Takže jdeme z nějaký... Ty vole, to zní jako něco, co by řekl čistý. Pavel, ale v nejhorším možném kontextu na planetě. Nějakou stejně, jako jsem říkal předtím, 8,5. Takže tak. Děkuji. Je to sestra moje mladší. Je to prostě přišla. Okay. Co jsi řekl o mojí sestře, že jsi dal 8,5? Čau. Hele, tady Matěj, nacházíme se ve studiu Show Us. Tvoje sestra právě podstupuje blind date se mnou a ještě s dalšíma 4 holkama. Mám se tě zeptat, jak by si popsala vzhledově svoji sestru
a můžeš k tomu ideálně dát i rating 1 až 10 a popsat jí, jaká je jako vlastnostně. Jsi jenom Alona, nebo když není jenom Alona? Wow, to je cool. Tak začneme namalovaná. Namalovaná, to je moc pěkná, to jí chce každej. Takže 10. Dobře, a když není namalovaná? No, tak to jí moc ani nezná. Co ti jebe? Když jsi podkopla svojí segment tak nohy, ale to nevadí. A ještě mám teda poslední otázka. Co bys si řekla, že na tvý segře nejhezčí vlastnost? To nemá vlastnosti, ona prostě jenom hezká. Jak to byla. Jo, tak děkujem za názor. Ona ti určitě potom velice ráda zavolá. Nebo se s tobou ráda uvidí. Ale dík, měj se, čau. Hele, já zkusím ségru od mýho bývalýho přítele, jo? Ahoj. Zajímavá volba. Tady Matěj, jenom na škále od 1 do 10. Když se zrovna dívám na svoje fotky z dětství, tak vůbec nechápu, co na mě strejda viděl. Jak by si vzhledově popsala týmku. Děkuji ti, pane Puri, za chvílečko. Co je podle tebe na ní nejlepší vlastnost? Hele, vzhledově od 1 do 10, já si myslím, že 10. A nejvíce mi na ní líbí, že je hodně jako otevřená lida. A že je extrovertní a jako sociální, že se nebojí. Nebojí se být sama sebou a nebojí se být trošku crazy. Dobře, děkuju moc za názor. Ještě jednou díky a krásný den přeju. Ale to je bobina. A pak, že se sestra má bývalý přítel, nemůžeš mít dobrý vztah, ne? Začali s biologickou sestrou. I mean, I don't judge. Já nechci, by to vyzněla, že to je kvůli tomu telefonátu, jo? Ale jeden musí na základě spíš nějakého mého vlastního vnitřního přesvědčení, tak musím bohužel vybrat číslo 2. Ahoj. Ahoj. Tadečka. Matěj, těší mě. Tak, důvodem. Není to ségra, rozhodně ne, to mě všechno vlastně ve výsledku pobavilo. Spíše to teď jenom prostě o tom, přesně jak jsem vyprávěl. Na jedničky, u dvojky, u trojky, jako třetího kola, tak je to spíš nějakým jako vlastně jako vibe a spíš mi jako bavila tady Týna. V tom, taky jako by, jo, yes. Ale každopádně, jestli se zase vrátíme k tomu glow upu, tak tady máme, to je fakt jako kit, já to nevím, jestli můžeme to hodnotit, jako. Ale když bych třeba, když bych řekl, že třeba ty jí 15 a teď, no jako kdyby to tak bylo, čistě hypoteticky, tak tady máme takovou jako přesně trojku. 8,5, 9. Děkuju. Tak jo, já jsem vlastně. Taky. Frédy, ty vole, diplomatek blázen, ty vole, tam musí potít kompletně. Já si myslím, že jsem si bral jako správně. Je to asi z nějakého, jak jsem tady už opakoval milionkrát, nějaký jako vlastně vibe. Mě baví, když ty lidi jsou trošku do určitý míry jako šiblí, že tak jako řeknu. To jsem s tím nějakým způsobem vnitřně vycítil a díky. Doufejme, že to byla správná volba. Tak Týnko, pojďme. Ahoj. Čau. Týnka. Matěj, těší mě. Co ti jebe, jaký má náušnice, kámo? Damn, dobrý náušnice. Řekni tvojí spokojenost s tím, co vidíš. Spokojený, velice. Na škále od 0 do 10 jsem 10. Já myslím, jakoby, že to splňuje nějaký jako moje vnitřní ty, moje vnitřní očekávání. Jo, očekávání. A z kolika se dostala na desítku? Vaš slova. Kakočka. 4, 5. Co ty říkáš na Matěj? Jseš objektivně hezký kluk, ale nejseš můj typ. To vůbec nevadí. Já se vůbec nezdobím. Vůbec to neber jako útok z mojí strany. No tě. Ty piček má 5000 hodin na jeppingu. Vykecá se ze všech, ty vole, který poslal do hajzlu a frajerka netka přijde a... No jako, ty vole, no, máš vytáhný džíny, ty vole, dobrou čelist, jako prostě perleťovej náhrdelník, ty vole, ti chybí tady. Jako, ty vole, ty holky frajer by si vzal na šínách, tak ti leží u kolen. Ale já nejsem zrovna takovýhle. Ty vole. To je takový žádný útok. To jak ho uzemnila. Experience, za mě to bylo super. Otázka zní, že se setka spolu projít. 10-30 minut, seznámit se mimo kamery. Já si myslím, že se můžeme seznámit jako vytat. Seznámíme se. Tak jo. Máme jako jít jako ven? Jdeme, pojď. Krávo, to je extrémně, to je extrovertní, jak svině, vidíš, jak ho tam doma, ty vole.
To je domy momy, ty vole. To je domy momy, kamaráde. To je latina mama. A byli jsme tady na kopečku. Povídali jsme si o zájmech, co děláme, kolik nám je. Bylo to fajn. Jako výsledku, myslím si, že pokud se bavíme čistě o tom vibe mezi těma dvěma lidma, tak jako do určitý míry přesně to, co jsem si myslel o tom člověku, tak jakoby potom v reálu bylo to samý. Je vlastně energická, ráda se směje, dělá si ze všeho srandu. Jo, a teda řekl mi, že taky nejsem jeho typ, ale myslím si, že to bylo jako... Jsem ho urazila asi. Kep, týpeček prostě, já si myslel, že když to řekne na procházce, tak to zůstane jenom mezi něma a ona přijde a hned na kameru ho expozne. Že šli jsme do parku, přijel tam nákladák s Koupiem, on se nadechal, šli jsme zpátky. Říkala, že nejsem její typ, tak já jsem chtěl říct jako zpátky, ale výsledku by to vypadalo, že jenom se brání něčemu a já jsem jí to potom i řekl vlastně, ale jako... Hele, každý má nějaký typ, ale ve výsledku ten vibe jako člověk... 5000 hodin na appingu. Asi jako ze všech like, moment, v ten daný moment nejvíc. Bude to pokračovat? Ne, nebude. Určitě ne. Celkově zhrnutí. Vzhled jako takovej, není to nejdůležitější. Jo, můžeš mít tady nějakou typku, která je jako ten out of ten, ale ve výsledku, když se nemáte co říct, tak jako co s ním potom jako budeš dělat. Měl by to mít nějaký balance. Ten člověk ti musí připadat atraktivní, ale zároveň si s ním musíš mít co říct. A to je potom vlastně to důležité, co vlastně třeba potom v tom samotném vztahu by mělo fungovat a měl by tam být. Ty vole, to byl skvělý video. To bylo super zábavný video, co se jim povedlo. Ten koncept je trošku divoký, ale ve finále fakt dobré. To mě bavilo. Týpeček byl extrémně výřečný, tam táhal celý video. Slečny dost dobré. Strašný tyhle zoomeři, to jak se vyjadřuje a kombinují tu angličtinu, hrozně cringe. Frajer prostě použije dva anglický termíny v souvětí a... Jo kamo, ale ty vole, ta mladá generace. Pičo, já přijdu k mámě a řeknu, ty vole, mami, to tvoje nová koupelna, ty strašně kouzy tam a máma, budeš tady mluvit česky pod mojí střechou, kurva píča, vole, tady nejsi v nějakých těch videohrách. A já, mami? Ale ty zoomeři jsou strašný, for no cup, mami, oni prostě řeknou, že tam není prostě vibe, ty vole, s ním mezi nima, chápeš, ne? A že chtějí situationship a že Sheen byl hella litty, chápeš? To je neuvěřitelný, boys, já to fakt nechápu, že jednotlivý generace mají ty vole termíny ze slovníků, který už potom ty další generace nepoužívají. Absolutně crazy, boys. Vojtas, kolik by si dal z 10 tady s tomu týpečkovi? Ukáž? Ty vole! Dobrý triko, kožený kalhoty, jakoby tohle je 6 z 10 a glow up potom vytáhnul na 9. Dotáhnul to na takovej level, že si na něj někdo počkal. No, tady směrem do před jeho barákem. Známa, jo, vůbec se nevěděl, kam to vede, ale prostě jsem sešel. Jel jsem co nejdál, pryč od toho nebezpečí. Na celém tomhle pozemku cizím je vstup zakázán, že jo, takže celou dobu jsem tady vlastně trespasser. Nelegálně jsem tu sem, ty vole. Tady jsem to přelezl. Počkej, jsem to nelegálně, jsem trespasser a jde přelejzat plot. Pavel ví, jak se cítí Mexičani. Či ještě dál. Tak a my si jsme splnili. No a co bylo v tom dopisu? V tom dopisu bylo víceméně, že jsem její tajný ctitel a že jí mám strašně rád a... Chat, jaký je to pocit, že Herdin má vyloženě 1000x větší game a větší koule než vy? To je frajer, ty vole. Že tady je moje telefonní číslo, to bylo nějaký tačkovo druhý číslo, který jsem si půjčil, abych si s ním mohl SMSkovat a k tomu samozřejmě... Pavel psal 10letý holce státovýho čí... Ty píčo. Kámo, představ si, že frajerka půjde za rodičem a nahlásej ty vole tajný odstitele. Bum, oni vypátrají číslo a ty vole přijedou prostě benga k Pavlovýmu otcovi. Samozřejmě byla ta růžička. No a ona mi na to číslo napsala, říkala, že to je strašně pěkný a milý
ale že miluje někoho jinýho. Tak jsme si ještě trochu SMSkovali, já byl trošičku neodbitnej, protože prostě jsem nemohl věřit, že pláče takový... Chris Hansen prostě klepe, ty vole, umí kešů. Tyhle prostě, I won't get that pussy. Ona mě pak zkusila odbít tím, že nemá kredit. Ty vole, ty holky byly cool, tady 15 let zpátky. Já šel do supermarketu a dokoupil jsem jí ho. Tohle video je absolutní strop do píči. Já, tohle video je absolutně top, tohle je nejlepší video, jaký kdy Pavel udělal. Pak jsem od toho druhého čísla zapomněl PIN, zadal jsem ho několikrát chybně. A nikde jsme nemohli najít puk, takže se mi zablokovalo. A i pak napsal ze svého vlastního čísla, že jsem to byl já teda. A ona, že to tak nějak tušila. A takhle nějak to asi skončilo, no. Totálně. Ten Pavel dal do tadyhle, normálně on do toho dal větší, ty vole, úsilí, než průměrný člověk v 25, o to, aby zachránil, ty vole, svůj vztah. Tak to Pavel, takovou game měl na základce, to je boler. Hashtag boduju. No, teď je ta holka vdaná a... To už je Pavel taky. Má dvě děti. Samozřejmě, že ne se mnou. No a... Proč tam musel zmínit... Tímto náš příběh končí. Samozřejmě nemusím podotýkat, že tohle bylo naprosto... A Herdin je sám XD. Co? Co mileš? To špatně, vůbec co, si... Co, Herdin má manželku, je bytí? Tady z tohohle neberte příklad, tohle byl naprostý amatérismus z mé strany. Nikdy, nikdy. Amatérismus! Pavle, ty jsi měl doslova plán, ty vole, větší než Hitler, kurva, když šel na Stalingrad. Nikdy nestavte člověka, kterýho chcete na podstavec, nikdy ho nestavte nad sebe, protože jakmile ten člověk ucítí, že... Vy jste pod ním, tak pro něj ztratíte cenu a potom... Co ti jebe? Pavel vymyslel scénář Barbie, doslova arku, prostě ten má Kenův ark vymyslel už 8 let zpátky. Pavel je vizionář. Čet, on dřív hrál Dark Souls jak já a natáčel. Dvojnásobnej mistr League of Legends. Streamoval ještě, kdy Twitch se prakticky ani nemenoval Twitch. Do toho, ty vole, dropnu stejný moudra jako v Barbie filmu, který viděl 1,5 miliardy celosvětově. Čo já nevím, no jako pokaždý, co se někdo zeptá, jestli je Pavel GOAT streamer, tady máš jasný odpovědi na to. Vás samozřejmě nebude chtít, to by bylo teda všechno, Herdin jméno mé, doufám, že se vám líbilo. A teď hraje RP, hezky. No, jak jakoby... Jo lidi, ještě jedna věc tady s touto kampaní. Čet, za to ale, za to může degradace publika, jakoby. Na to si vždycky stěžují ty herci v Hollywoodu. Jej. Au. Co to děje? Já myslel, že jsem... Počkat, když máš pistoli v ruce a dáš R-ko,